Připojíme se do hry Egg, kterou máme v popisku videa. Nyní se nám hra načte a připojí, tak tadyhle dáme misi začnout a potom tadyhle budeme v takové mapě v mém městě, kde tady bude kašna. A my budeme teď tadyhle do toho lesa. A nyní, když budeme v tom lese, tak tadyhle musíme hledat takový jedno růžové vejce nahoře. A díky tomu objevíme celou mapu s eventem. A nyní půjdeme do této jeskyně. A nyní tadyhle máme takový menší obíčko, který je úplně jednoduché. A nyní tadyhle budeme plnit takový nějaký puzzle, který potom budeme za ně dostávat klíč. Vajci. Nyní tady vidíme nahoře takový pucle a ty musíme potom udělat to samý tady dole a potom když to bude celý bílý a potom ze zelený, tak to máme dobře. Je to přesně tak jako nahoře, nikdy to může být pro každého hráče jiný na každém jiném serveru. A tím se nám potom odemknou tady ty dveře, kde budeme moct zase tadyhle skákat a brát potom tadyhle klíče. Ten klíč sebereme tak, že do něj vejdeme a potom zase vyskáčeme nahoru. A nyní uděláme to samé zase ve vedlejší místnosti. A ještě bych chtěl brát v potaz, že pokud, jak vidíte, tohle vejce mě strčilo dolů, protože tadyhle je kolize s tím vejcem, takže pokud budete skákat vy a ještě nějaký jiný vejce, tak potom vás to může stopko nechat dát dolů. A nyní si tady sebereme tenhle klíč a vrátíme se zase zpátky. A nyní, když půjdeme do této konečné místnosti, tak si tady zase vezmeme další klíč. A nyní se vrátíme zpátky. A nyní, když vyjdeme ven, tak potom tedy zabočíme doleva a půjdeme sem a tím dáme, když půjdeme na tuhle našlapnou desku, tak všechny klíče strčíme do zámku a odemkneme portál. A nyní do toho portálu vstoupíme. Nyní vyjdeme schody a vezmeme si potom vejce. Vejce stačí taky jenom projít a potom dostaneme Bergis Avaret a event máme hotov. A nyní se podíváme, jak vejce bude vypadat na našem avataru.